Chorvatsko je krásná země. Krásná příroda, fajn lidi. Žádné problémy tu nechceme. No, je to tak, že když má postava v jakémkoliv projektu mluvit s přízvukem, tak se volá Slezáček. Dobrosrdečný bručoun přezdívaný pan Siesta. V policii Hvar je to hlavní velitel chorvatské policie major Goran v podání Bořka Slezáčka. Moje postava se jmenuje Goran, je to Chorvat, policajt. Vlastně velí policii na tom fiktivním ostrově a tudíž je vlastně nadřízeným těch hlavních hrdinů. Postava tam je poměrně často, je rozvinutá, ale v té služební rovině. Je to takový jako dobrosrdečný, nicméně vlastně bručoun, protože má rád ten ostrov, na kterém žije a upřímně ti turisti ho vlastně strašně štvou. Bořek se setkal na place s ústřední dvojicí poprvé. Navzájem si ale sedli. Tak partička je fajn každopádně. Ono, když 2 měsíce točíte u moře, tak vlastně není moc důvodu se mračit. A já jsem předtím točil vlastně jenom s Tomasem, jiný projekt. A s Kubou a s Alžbetou je to poprvé a moc mi to vyhovuje, musím říct. Bořek ale dostal výzvu v podobě replik v chorvatštině. Jak se mu podařilo nahodit přízvuk? No, je to tak, že když má postava v jakémkoliv projektu mluvit s přízvukem, tak se volá Slezáček. Takže v tomhle případě ale to trošku i zabila, protože chorvatsky v podstatě nemluvím, že bych úplně nerozuměl a tak, takže jsem si musel vybudovat nějaký přízvuk, vyrobit si ho. Ale ten Goran tam nemluví chorvatsky, až na výjimky, když na něco nadává nebo tak, takže a je přiznaný, že mluví česky. Nemluví se o tom, proč mluví česky, jestli má českou manželku, nebo studoval v Česku, nebo ze služebních důvodů. Každopádně prostě mluvím česky s chorvatským přízvukem, nebo s přízvukem, o kterém si myslím, že by mohl být chorvatský. Bořek miluje cestování a když přišla nabídka na natáčení za hranicemi, měl jasno. Ovšem znamenalo to zpřeházet spoustu věcí. Samozřejmě, že mě ta nabídka zaujala hned na první dobrou, protože Hvar z hodou okolností je místo, které já mám rád a už jsem tam předtím moc krát byl, z několika důvodů. Dokonce jsem tam byl i s dětma, s rodinou a i předtím pracovně. Takže jsem byl rád, akorát vlastně nebylo moc času si to rozmýšlet a vlastně ani nebylo co, jak říkám, byl jsem rád, ale já jsem na tu dobu měl poměrně dost jiných závazků, takže jsem to musel všechno nejdřív odklidit a přehodit představení v divadle na alternace a tak dál a různý koncerty prostě ručit nebo přehazovat na jindy. Takže to bylo složitý a ne úplně všechno se podařilo odsunout nebo přehodit. Takže jsem na tom Hvaru nebyl celou dobu v kuse, ale musel jsem místy pendlovat tam a zpátky. A stálo to spoustu času, ta práce. Někdy jsem nestihl kvůli jiné práci letadlo, takže jsem musel jezdit autem, respektive neřídil jsem, ale vozili mě. Takže to bylo dobrodružo, každopádně, ale já rád cestuju, miluju to. Nicméně, teď točíme v Panenských Břežanech ty interiéry a já bydlím ve vedlejší vesnici, takže se to tak jako srovnal, mám to kousek. Majora Gorana v podání Bořka Slezáčka uvidíte v novém komediálním seriálu Policie Hvar už 4. února od 20:20 na Nově.